poznáváme dva druhy těchto prohlídek. Technickou prohlídku číslo 1 a technickou prohlídku číslo 2. Obě prohlídky se provádějí do ujetí předepsaného, je stanoven pro jednotlivé druhy dopravních prostředků v příslušných logických postupech pro jednotlivé typy dopravních prostředků. Cílem technických prohlídek je preventivně předcházet příčinám předčasného opotřebení součástí a ústrojí jednotlivých skupin dopravních prostředků, přezkoušet jejich technický stav, odstranit všechny zjištěné a hlášené závady a provést stanovená seřízení a promazání. Technické prohlídky číslo 1 se u dopravních prostředků pohraničních jednotek provádějí v technických ošetřovnách vozidel a u dopravních prostředků za jednotek automobilní opravní útvaru. Technické prohlídky číslo 2 se u všech dopravních prostředků provádějí v automobilní opravně útvaru. Výjimku tvoří osobní terénní automobily jednotek pohraniční stráže. Rozhodnutím náčelníka automobilní služby útvaru může prohlídku těchto dopravních prostředků vykonat i technická ošetřovna vozidel, má-li dostatečnou kapacitu i odborné i materiální podmínky. Technické ošetřovny vozidel a automobilní opravna jsou na technické prohlídky i běžné opravy vybaveny potřebným dílenským, mechanizačním i diagnostickým zařízením. Jednotlivé práce vykonávají dílenští specialisté, vojáci základní služby i občanští pracovníci za účasti řidičů ošetřovaných dopravních prostředků. Činnost při technických prohlídkách v automobilní opravně i v technických ošetřovnách vozidel řídí, organizují a kontrolují jejich náčelníci. Číslo 1 u osobních, nákladních a speciálních dopravních prostředků silničního provedení je nařízena do ujetí 5000 km. U terénních dopravních prostředků a motocyklů do ujetí 3000 km. Technická prohlídka číslo 2 u osobních, nákladních a speciálních dopravních prostředků silničního provedení je nařízena do ujetí 10 000 km. A u terénních dopravních prostředků a motocyklů do ujetí 6 000 km. Technologické postupy a intervaly technických prohlídek bojové techniky se řídí příslušnými předpisy, které vydalo Ministerstvo národní obrany, a jejich platnost byla schválena i pro pohraniční stráž. Při každé technické prohlídce musí být provedeny všechny práce, které jsou uvedeny v technologickém postupu, a současně musí dílenští specialisté opravit a hlásit i všechny zjištěné závady. Trvání technických prohlídek se přitom prodlouží o čas potřebný k odstranění těchto závad. Mezi zvláštní druhy technického ošetřování zahrnujeme přípravu dopravních prostředků na provoz v nastávajícím ročním období a ukládání dopravních prostředků.
Služební dopravní prostředky pohraniční stráže musí pracovat spolehlivě ve všech provozních podmínkách za nízkých i vysokých teplot. Proto zpravidla v měsíci březnu a dubnu probíhá školení řidičů a příprava dopravních prostředků na provoz v letním období a v měsících září a říjnu školení řidičů a příprava dopravních prostředků na provoz v zimním období. Příprava řidičů na provoz v letním období se formou školení a ukázek zaměřuje na techniku jízdy v bahnitém terénu, na techniku jízdy při vysoké teplotě ovzduší, kdy vzniká nebezpečí přehřátí motoru a možnost jeho zadření, a na techniku jízdy v prašném prostředí. V přípravě dopravních prostředků se věnuje péče ošetřování čističů vzduchu, chladícího ústrojí, akumulátorů a pneumatik, správné regulaci chlazení motoru a celému rozsahu prací, které se u dopravních prostředků provádějí při přípravě na letní období. Nezapomíná se ani na správnou organizaci a na materiální zabezpečení jednotky. Příprava řidičů na zimní provoz se zaměřuje na techniku a zvládnutí jízdy na zledovatelích a zasněžených cestách, seznámení s technologickým postupem spouštění motorů za nízkých teplot, na předehřívání motorů před spouštěním a jejich prohřívání před výjezdem, na používání prostředků k zabezpečení provozu v zimních podmínkách a na celý rozsah prací, které se vyskytují při přípravě dopravních prostředků na zimní provoz. Základem úspěšné přípravy dopravních prostředků na provoz v nastávajícím období je včasný a důkladný odborný výcvik řidičů, dílenských specialistů i příslušných funkcionářů. Že je u dopravního prostředku plánována technická prohlídka, provádí se současně s ní příprava na provoz v nastávajícím období. Přípravu dopravních prostředků na sezónní provoz s technickou prohlídkou číslo 1 mají na starosti technické ošetřovny vozidel. Automobilní opravna útvaru připravuje na sezónní provoz ty dopravní prostředky, které mají v daném období plánovanou technickou prohlídku číslo 2. U dopravních prostředků s omezeným proběhem kilometrů se provedou pouze stanovené práce pro dané období. Zabezpečovací jednotky útvaru pohraniční stráže a záložně výcvikové prapory si přípravu dopravních prostředků na sezónní provoz organizují sami ve vlastní péči. Obsah prací stanoví náčelník automobilní služby útvaru. Mají-li tyto dopravní prostředky plánované technické prohlídky, provede je spolu s přípravou na sezónní provoz automobilní opravna útvaru nebo technické ošetřovny vozidel. Dopravních prostředků vojenského charakteru se vychází z předpisu Ministerstva národní obrany příprava tankové a automobilní techniky na provoz v letním nebo zimním období. Ukládání dopravních prostředků je souhrn opatření zabraňující znehodnocování dopravních prostředků nebo jejich částí korozí, případně jinými vlivy. Toto uložení má současně umožnit uvedení dopravních prostředků do provozu v minimálním čase. V podmínkách pohraniční stráže se do stavu uložených dopravních prostředků zařazují
dopravní prostředky stanovené tabulkami předepsaných počtů jako uložené, dopravní prostředky v nedotknutelných zásobách a dopravní prostředky, u nich se nepředpokládá delší provoz než 2 měsíce. Uložené dopravní prostředky se umísťují do garáží nebo pod přístřešky. Ochrana těchto dopravních prostředků je dána konzervací. Rozsah konzervačních prací stanoví technologické postupy. Dveře kabin i karoserií a uzávěry schránek zajistí velitelé uzamčením a pečetí. Klíče od uložených dopravních prostředků a vrat jejich garáží se ukládají odděleně. Technické ošetřování dopravních prostředků je nedílnou součástí služební činnosti. Velitelé všech stupňů, kterým byly dopravní prostředky přiděleny do používání, jsou povinni zajistit jednotlivé druhy technického ošetřování v plánovanou dobu. Řidičům, dílenským specialistům, případně členům osádek, musí vyčlenit čas k této práci. U zabezpečovacích jednotek a záložně výcvikových praporů se jednotlivé druhy technického ošetřování uvádějí do rozvrhu zaměstnání jednotky, úrod pohraniční stráže do plánu ochrany státní hranice na operační den. Čas potřebný této činnosti se řidičům počítá jako služba při ochraně státní hranice. Do těchto rozvrhů a plánů se nezaznamenávají kontrolní technické prohlídky před jízdou a během jízdy. Dopravní prostředky, u kterých nebylo provedeno technické ošetřování ve stanovené lhůtě, se nesmí používat. Rovněž je zakázáno zkracovat dobu stanovenou pro jednotlivé druhy technického ošetřování, nejedná-li se o zkrácení vzniklé zlepšením organizace práce anebo využitím moderních dílenských zařízení. Technické prohlídky se provádějí na základě měsíčního plánu. Tento plán sestavuje funkcionář automobilní služby útvaru pro každou technickou ošetřovnu vozidel a automobilní opravnu. Řídí se požadavky, které získal při měsíční uzávěrce provozu jednotlivých pohraničních a zabezpečovacích jednotek. Technici rod pohraniční stráže a zástupci velitele pro věci technické u zabezpečovacích jednotek si zhotoví výpis z plánu technických prohlídek na daný měsíc, aby v určených termínech přistavovali dopravní prostředky k těmto prohlídkám. Na provedení každé práce, která je žádána v technické ošetřovně vozidel nebo v automobilní opravně, musí žadatel vyplnit tiskopis objednávka, zakázka opravy ve dvojím vyhotovení. To platí i o technické prohlídce. Do rubriky Požadovaný rozsah opravy uvede druh technické prohlídky a všechny zjištěné závady dopravního prostředku. Aby bylo zaručeno odpovědné předání dopravního prostředku k technické prohlídce, předává jej určený funkcionář jednotky. V technické ošetřovně vozidel přebírá dopravní prostředek její náčelník, v automobilní opravně náčelník nebo určený pracovník. Nejdříve se seznámí s údaji objednávky a potom provede vstupní kontrolu technického stavu dopravního prostředku. Další závady, které nejsou v tiskopise objednávka, zakázka uvedeny, tak tiskopis doplní. S dopravním prostředkem se předává správně vyplněný tiskopis objednávka, zakázka opravy, kniha provozu, provozní průkaz, kmenová kniha a klíček.
Provedení technické prohlídky předá náčelník technické ošetřovny vozidel nebo automobilní opravny dopravní prostředek funkcionáři jednotky. Funkcionář jednotky je informován, které práce byly v průběhu prohlídky provedeny, dopravní prostředek zkontroluje, prohlédne příslušenství, výbavu, výstroj a množství pohonných hmot, které byly s dopravním prostředkem předány. U technické prohlídky číslo 2 přebírá automobilní opravna záruku na ujetí 1000 km anebo na provoz v délce 2 měsíců. Náčelník technické ošetřovny vozidel anebo automobilní opravny zaznamená provedení technické prohlídky do knihy provozu i do kmenové knihy. Velitelé jednotek, funkcionáři automobilní služby a všichni funkcionáři útvaru pohraniční stráže musí svou organizátorskou a řídící činností vytvářet podmínky pro správné technické ošetřování služebních dopravních prostředků, které je dáno příslušnými rozkazy, věstníky a odbornými nařízeními. Bezpečný, hospodárný a efektivní provoz služebních dopravních prostředků není možný bez soustavné a promyšlené technické péče, kterou předepisují jednotlivé formy technického ošetřování. Jejich dodržování je závazné pro řidiče i jejich velitele, protože jenom dopravní prostředek v dobrém technickém stavu může spolehlivě sloužit při plnění úkolů ochrany státní hranice.